A zdravím z dalšího videa. Jak možná slyšíte, praskne nám výfuk. Vezeme zpátky bagr. Takový kratoučký video. Jsem musel kurva odřadit. A je zvuk. Mám se objednat nový. Jdeme domů už, máme hotovo, jedeme domů. Však mi klidně napište do komentářů, jestli se vám Avia líbí, jestli chcete s ní víc videa. Vidíte, cesta jsou hrozný tady. Ale má to krásný zvuk. Nádherný zvuk. Globfor. Jinak nám tady přes noc sprchlo. Večer má začít znova pršet, takže doufám, že to bude super. Tak přátelé, já se s váma loučím, děkuji za komentáře, za lajky, za sdílení, mějte se všichni krásně, čus!